Ahoj, rozhodl jsem se pro jistou změnu střihu videí v Disco Elysium. Vzhledem k tomu, že teďka posledních pár videí jsem stříhal veškeré dialogy, které ve hře byly, tak to taky nebylo úplně ideální, protože samozřejmě hra je založená na dialozích a ačkoliv jsem se snažil tak nějak vysvětlit vlastně o čem té konverzací šlo, není to úplně ideální, protože je tam spoustu vtipů, narážek, navíc si z té charaktery mají svůj styl vlastně mluvení, které já prostě nedokážu jakkoliv vysvětlit nebo napodobit. Takže udělá se asi jistá změna, já tady ty dialogy vystřihovávat nebudu, ty tam zůstanou. Jediný co, tak nebudu komentovat během těch dialogů s NPC postavama, nebudu komentovat jakkoliv dění. Samozřejmě asi dovysvětlím vždycky po tom dialogu, co se v tom dialogu stalo pro neangličtináře. Angličtináři si to budou moct kdo přečíst, poslechnout si samotný dialog a tak podobně. Pokusím se dát určitý odkazy na přeskočení dialogu. Ne vždycky asi to budu stíhat, takže uvidíme. Samozřejmě můžete se v klidu proklikat, případně na samotný průchod jako takovej. Tak jo, takže si užijte video a zatím si mějte. Vítám vás u hry Disco Elysium. Tak po svátcích se znovu vracíme do téhle úžasné hry a naposledy jsme skončili přímo zde, kde vlastně je nějaká ta, ani ne spoura, ale řekněme nějaká ta stávka. Ačkoliv to není stávka kolková, protože zde lidi chcou pracovat, ale jistý orgány jim to prostě nechcou dovolit. Tak, my se mrkneme na questy, které tady máme, protože přece jenom je to nějaká doba a já si to přesně taky nepamatuji. Ale jo, vlastně my tady máme vystopovat tu naší zbraň, kterou jsme tak nějak ztratili, nebo náš Rafaeli ztratil náš charakter. A jasně, někdo musí vědět něco, kde jsem ztratil vlastně firearm, svou zbraň. A jasně, no, to potom zjistíme, asi se budeme muset prostě jenom poptávat vlastně všech okolo, vlastně kdo nám dá nějakou informaci o tom, tak určitě si někdo všimne, že jestli někde válí zbraň. Otázka je, jestli řekne, že vlastně tu zbraň někde viděl, anebo si ji schoval pro sebe. A stejně tak to máme udělat s naší packou, kterou jsme taky tak nějak ztratili, takže to taky budeme muset najít. A jo, tohle musíme zaplatit vlastně to, co jsme tam, co Rafael zničil vlastně v tém hotelu. A jo, a ještě kdo zavolal samozřejmě, protože my jsme nezjistili vlastně, kdo zavolal na tu mrtvolu policajty, nebo kdo to nahlásil. Ale vlastně vidíme, že tam mám přeškrtnutý, že Sylvie jsem se zavolali díky tomu, že vlastně jsme použili Kimův auto. A ta nám řekla, že vlastně to nebyla, že to musel být někdo jiný. Takže někdo to prostě musel nahlásit, samozřejmě je to další svědek, který by nám mohl pomoct vlastně ve vyšetřování. A máme ještě vyšetřit samotné to tělo. Samozřejmě to bude trošku problém, protože to tělo pořád visí na tom stromě. Ještě jsme nezjistili, jak ho sundat úplně dolů. Tak, tady letí lísteček, to je pěkný. Tak moment, dá se tady ještě něco udělat? On nás tady předtím posílal někam nahoru, jako jestli si dáte někde vylíst k těm autoritám. Teoreticky tady vidím nějaký schody, jestli se tam dá úplně jít. Rafaeli, co zvládneš to, když tě dá pošlu sem nahoru. A jasně. A kind of a worm, content with mere survival. They come, they want to do our job for shittier pay, screwing over both themselves and us. Everybody loses. Beats me. Somewhere in the ground, I think. Gotta be bloody stupid or freaking evil to scout. Or I guess, scared maybe. But scared of what? Of who? Personally, I'd rather beg than scout. If the gentleman shouting on the street came begging, maybe they'd have gotten something. We've explained the matters, but they don't listen. This lot would be reasonable and go home if the big guy wasn't riling them up all the time.
I was just messing with you. No one's ever seen a cop scab. Imagine, you cops going on a strike, but then another cop comes in and says, let us cop for less money. Speaking of, what brings the RCM here, to the Wild North? Come to see the strife? Tak, tady ten pán nám řekl zajímavé informace, kromě jiného, že vlastně tady se ta brána dá otevřít. Jediné, co musíme udělat, tak je vlastně, já teďka tak tu kameru neodálím, ale projít kolem tady toho jednoho velkého pána. Což nebude úplně optimální, protože samozřejmě je to velký nabušenec, který je nám hravě rozdrtí všechny kosti v těle. Takže uvidíme, co mě řekne, já si s ním zkusím promluvit, asi to úplně nebude intelektuální rozhovor, ale řekněme, že možná. Co já vím. Každopádně vlastně tady ten lidem říká scams a vlastně snažil se tak nějak vysvětlit, že dá se tady nějak promluvit se šéfem tady to celého a že potom jako, že nám řekne samozřejmě víc. Jinak kromě toho jsem se ho poptal, jestli nemá náhodou nějaký peníze a jak bych to jenom řekl, on je po mě hodil, jo, takže jako jo, získal jsem nějaký peníze. Ale jako nebylo to tolik. A jako přemýšlím, kde to mám. Kde mám nějaký peníze? Jsem úplně slepý. Bonus, equip, blablabla, pens. Já tady nemám. Levap! To si vyřeším potom, ale nevidím tady nikde prachy. Možná se úplně tak jako neukazujou. A možná jsem jenom slepý, jedno z toho určitě. Tak,
Já teda zkusím pokecat s tím pánem. Tady ten, to je takový vtipálek, vydělá si tady jako... O, moment, jsou nějaké dveře. Co to je? In case of strike, press button behind the guard. Jakože, to je tady na cedulí, takže nebude tady stojit celou dobu? Co to je? No jasně, že jo, že je to zamčený. Nějakým elektronickým způsobem, co tady? No tak, jestliže jsou nějak elektronicky zamčený, tak pochybuji, že lockpickem bychom je odemkli. Tak, tady je nějaká lehká dívka. Ne, že bych ho chtěl jen tak urážit. A to je přesně ten pán, no, takový... No, nevím, jestli s ním promluvit. Uvidíme, co mě řekne. Tam je spoustu hole kolem sebe, jak jinak. Dobrý den! Your buddy betrays your degeneracy. Yeah, Measurehead. His body totally betrays his degeneracy. You have succumbed to Al-Ghul. You reek of it. An invisible sword of Al-Ghul emerges from your throat. You cannot see it, but others can. It is making the woman in my company sick. Occidental Aplo Group B4 is done with all those around here. The influence of the Amsongwish race is waning. Begging for help, attempting to pass fear for cooperation. How far the Occidental Hablo group has fallen. You were once a noble and powerful place. You gave the world eugenics, electricité, and powerful weapons of war like missiles and aerostatic aircraft. You made great gains in metallurgy, race theory and statecraft. You dominated lesser cultures, like the deformed Himians and the inexplicably potato-obsessed Quakers. But now your ascent to the genetic summit has halted. You are obsessed with sadness and with frivolous pop culture. You will be superseded. Isn't that right, babe? It is, baby, yeah, you know it. Enough with this begging. You should leave the stage of history with dignity by inviting the other races to a great world war. Bring your troops to the Seminat Islands and to Boogie Street and we will pulverize you. When you are gone, we will build a museum. The walls will be lined with bottles of Al-Ghul, your beloved family. Inside, we will store the oaths to homosexuality called art, and your microcephalus called. Mm.
Thank you.
No, měli jsme hodně dlouhý rozhovor, hodně dlouhý. A jak to tak vypadá, tak přes tady to pána se jen tak nedostaneme, protože je to totální magor. Jako takovýho jsem tady ještě nepotkal, rozhodně ne v téhle řadní, jsem možná nikde jinde. Protože tenhle pán, nevím jestli na něčem jede, ale má dost zajímavé pohledy na svět jako takový. Upřímně, ne všemu jsem úplně rozuměl a možná ani nechci tomu rozumět. A upřímně jsem se v tom dostrácel, takže pořádně ani nevím, co ten pán chtěl. Co jsem pochopil, tak rozlišuje rasy ne úplně podle barvy, ale podle úplně jiných měřítek, který tady ani nedokáží popsat. Tak, my se tady dneska rozloučíme a uvidíme se samozřejmě u dalšího videa. Já doufám, že se tohle video líbilo, pokud ano, můžete hodit like, případně koment a zatím se mějte, čau.